podívej, jak na to skočí, jak tu lávku rozoupnu. Ještě bych tu gumu vyndal, už jsme říkali, to se tam nechali, ne? Tak to by říkali. Ty, no, tam už někdo pivo. Musím přes dva lavaše sebou. Je, jíš tam to bylo. Dobrý už. Jsou sportovce, vole. To je ten brychťák, vole. Okay.